Thank you, Pavel, for introducing, and thank you everyone for having us here. Díky Pavle a díky všem, že jste tady a že tady můžeme být my. So my name is Bledi Leno. I'm currently the director for Urban Mission at the Center for Urban Mission. Já se jmenuji Bledi Leno a momentálně pracuji v Centru pro globální misi. You know that the church has městskou misi. Within Adventist Mission has 6 centers. V adventistické misi máme 6 center, that are there to produce resources, training, and also help the church to build bridges between the main world religions. A ty existují, aby poskytovali zdroje, výcviky a aby propojovali sbor s světovými jinými vlastně náboženstvími. This is our structure. Our fearless leader, you just heard from him, Gary Krause, is the director for Adventist Tady je Mission. naše organizace, právě jste před chvílí slyšeli od našeho ředitele, našeho vedoucího. And then we have the planning director, the global mission centers director, and the communication director. They were all here today this morning. Potom tady máme vedoucího plánování, vedoucího těch center a třetího vedoucího. Všichni jsou zde And this přítomní. is the global mission centers team. So these are all the directors, my colleagues and friends. We work together. Tady jsou potom vedoucí jednotlivých týmů, mí přátelé. So you know Jonathan, of course, he's the associate director for CSPM, and CSPM stands for Center for Secular Post-Christian Mission. Takže tady je Jonathan, toho znáte, ten vedoucí CSPM, a to znamená Centrum pro sekulární Post-Christian. Po křesťanskou misi. Across him, you see Reynaldo. He's the director for the Jewish Adventist. Tady vidíte Reynalda, ten je vedoucí pro misi pro Jewish Adventist. Then you have Petras and Sam, Adventist Muslim. Tady je vedoucí Petras a Sam, ty jsou mezi muslimy a adventisty pro misi. Kamsai, Peturchan, who is Adventist Buddhist. Kamsai Petchurun, který je mezi adventisty a buddhisty. He's doing a great job, by the way, and also fast. Like I have to keep up with you. Myself for Urban, so Center for Urban Mission. Potom já jsem ředitel pro what was it? Urban. Pro městskou misi. And Umesh and Cliff together Center for South Asian religions, which is Hinduism, Sikhism, Jainism, and so forth. A Umesh a Cliff dohromady jsou vedoucí pro misi Jižní Asie, což je Sikhismus, Hinduismus. Okay. So these centers are here for you, to help the church to join forces with you so that we can serve you in the best way that we can. Tyhle ty centra jsou tady pro vás, aby vám pomohli v té službě a mohli jste sloužit ve vašich tam, kde jste. And we're very grateful for the collaboration of this union as well as the division with secular, for instance with Jonathan, with secular post-Christian. A jsme vděční za spolupráci Unie i divize právě s těmito centry i s Jonathanem pro sekulární. But we're here available, all of us are here available for all of you. Ale jsme tu všichni k dispozici pro všechny. For 20 years, almost 20 years, I worked and lived in this beautiful city. Asi 20 let jsem žil a pracoval v tomhle krásném městě. And this is New York City. Tohle je New York. And the little star that you see there, that's where we have a center of influence and the church plant in the city of New York. A ta hvězdička je, kde máme centrum v New Yorku, to je naší organizace. Of course, New York, you know, it's a famous world-class city because it's the capital of the world. You find people from everywhere from the world New York, protože je nejmenovaným hlavním městem světa, tak tam najdete lidi úplně odevšuť, z každé části světa. And it's so interesting because right here in this plaza, this park, it's a beautiful park there. Right now there's a Christmas market in this park, which is called Bryant Park. V krásném parku je právě teď asi nějaký vánoční trh. And it's right off of Fifth Avenue. So this is Fifth Avenue right here, the famous Fifth Avenue. Můžete vidět známou 5. Avenue. And 2 blocks from Times Square. A 2 bloky odtamtud je náměstí Times Square. Where Pavel went and didn't have a good experience. I'm sorry on behalf of Pavel tam byl a prý si to moc neužil. But it is here that you find people from all walks of life. Ale tady potkáte lidi úplně z jakýchkoliv částí světa. You find the millionaires and the billionaires who live and work in those buildings, in the skyscrapers. Potkáte tam milionáře, miliardáře, kteří tam žijí. That after Wall Street, this area of Midtown in Manhattan is second only to Wall Street
in terms of all the financial institutions of the whole world. Co se týče finančních institucí, tak tahle ta ulice je druhá na světě pouze po Wall Street. And at the same park where they come down to breathe some fresh air, A tak v tom stejném parku, kam se občas jdou nadechnout čerstvého vzduchu, you also find the homeless tak potkáte bezdomovce, who have no place, no money, nothing, kteří nemají nic and they have to sleep there. a spí v tom parku. So we are called to serve and to minister to all of them. A my jsme zváni k tomu, aby jsme sloužili a kázali všem z nich. To those who are indifferent and those who don't think that they need anything that we have to offer. Těm, kteřím je to jedno, kteří si myslí, že jim nemáme co nabídnout. And also to those who are lonely and have no one. Ale i těm, kteří jsou osamělí a nemají nikoho. So if you think of Prague or the city where you're pastoring and ministering, it's the same. A tak pokud se zamyslíte nad Prahou nebo městem, odkud pocházíte, tak je to pravděpodobně stejné. It might not be as large and as busy and as noisy as New York City, Možná není tak veliké a hlasité a rušné jako New York, but it's a city nonetheless. ale stejně je to město. And when you look at cities around the world, they have the same problems. A když se podíváte na města po celém světě, všude jsou ty problémy stejné. People are stressed, are tired, there's always noise, traffic, urban problems around them. Lidé jsou vystresovaní, unavení, mají stejné problémy, takové ty městské. So people around the world that live in cities, they all speak the same language. A tak lidé po celém městě, kteří žijí ve městech, mluví vlastně podobným jazykem, The urban language. tím městským jazykem. So let me share with you a story from New York City. A tak jeden příběh z New Yorku. This young lady, Tato mladá žena, she walked through the doors of our center of influence there on church plant. vešla dveřmi do toho našeho centra. And I was there with my friend and colleague Pastor Wayne, not the Wayne that's speaking, another Wayne. Byl jsem tam se svým kolegou Waynem, ne tím, který ještě bude mluvit, ale And jiný. we were planting this church there in the heart of New York. A my jsme tam v centru New Yorku zakládali sbor. This young lady, she walks in, A tak tato žena vešla and as pastors, we go and greet her and say, "Hey, how are you? Feel at home? Welcome." Pastoři jsme hned za ní zašli, jak se máš, cíť se tu jako doma. And she just directly speaks at us. A ona hned začala na nás mluvit. Because New Yorkers are like Europeans, direct. Protože v New Yorku jsou lidi jako Evropani, přímí. And she says, "I'm here for my friend. She invited me, so I don't believe in God. I don't even know what God is. Don't throw Bible at me." A Nothing. říká, já jsem tu kvůli své kamarádce, ona mě pozvala, já nevěřím v Boha, vůbec to na mě nezkoušejte, Bibli nevěřím. I'm just here to be a good friend. Jsem tu jenom jako dobrá kamarádka. So we left her alone. Tak jsme jí nechali být. But her friend kept inviting her and brought her back. Ale její kamarádka jí zvala znovu a znovu. Week after week, day after day, because throughout the day we have different meetings there as well. A tak týden po týdnu, ještě během dne máme občas různé meetingy. But we never spoke about the Bible, never spoke about God to her. We understood from the get-go that's what she wanted. Ale s ní jsme se nikdy nebavili o Bohu a o Bibli, protože jsme porozuměli, že ona o to nestojí. And then as weeks and months went by, a potom, jak šly týdny a měsíce, she became friends with a lot of us there at the tak church se plant. stala přátelem mnohých lidí z toho sboru. And then something happened in her life. A pak se něco v jejím životě stalo. A tragedy. Tragédie. And she didn't know how to deal with it. A ona nevěděla, jak se s tím vypořádat. And out of the blue, she texted myself and Wayne, and she said, "What would you say to someone who feels hopeless right now? It's not for me. I asked for a friend." A tak z ničeho nic mě a Waynovi přišla zpráva. Co by si řekl někomu, kdo je beznadějný? Není to pro mě, je to pro kamarádku. Já se jenom And ptám. because we had built trust and friendship with her, A protože jsme s ní měli už vytvořený vztah, kde jsme si důvěřovali a byli we jsme were able přátelé, to witness to her. tak jsme jí mohli svědčit. Fast forward to a few months later, Posuneme se o několik měsíců dále and she was being baptized a ona měla křest. at this mobile tank, just like the one you see there, V tomhletom mobilní křtitelnici, jako máme tamhle and podobně, just like what we witnessed this morning, jako jsme mohli vidět dnes ráno. against the window of this busy street in New York City. Tam u okna do velice rušné ulice v New Yorku. The following Wednesday, Další středu she was leading her own small group. vedla vlastní malou skupinku.
And she was teaching the Bible to these people. Učila Bibli, učila ty další lidi. I don't know, you understand how amazing this is. Chápete, jak je to úžasné? Had no clue who God was. Ona vůbec netušila, kdo je Bůh. And a few months later, she's teaching. A o několik měsíců později už učí. So as we disciple people here in this church plant, we don't wait until they are mature to give them something to do. A tak když děláme z lidí učedníky v tomhle plánu, tak nečekáme they're mature. Nečekáme, dokud jsou vyzrálí úplně a hotoví. But what we do, which is also built in the discipleship pathway that we practice there, ale to, co děláme, co je také vestavěné do toho způsobu učednictví, we make available a spiritual mentor to be with them, to walk with them, to journey with them. Že jim poskytneme duchovního mentora, který je provádí a je tam pro ně. And so her mentor, who's Mercy, who's sitting right here, she was right there. If needed, she could jump in and help. A tak její mentorka je vedle ní, Mercy. Oh, yeah. So she could just když by bylo potřeba, tak jí může pomoct. And these are just some other pictures from the meetings there. A tady jsou další obrázky z těch setkání. Another beautiful story is the story of this young lady over here. Tak další krásný příběh je příběh tamhleté. She's a fashion designer. Je to návrhářka módní. And she's part of our core group of our church planting team. A je součástí té naší skupiny plánovací. The way that we see her is as a missionary. A my ji vidíme jako misionářku. A missionary to the fashion world. Misionářku do světa módy. As a pastor, I could never influence the fashion world. Jako pastor bych nikdy nemohl ovlivnit svět módy. They look at me and said, "What are you wearing? That's so 2017." Koukli by se na mě a říkají, co to máš na sobě? To je z 2017. But she's from those circles. She frequents those circles. Ale ona se pohybuje v těchto kruzích. So we send her as our missionary to those circles. A tak ji posíláme jako misionáře právě do těchto kruhů. Over there, that was her show the year before New York Fashion Week. A tady můžeme vidět fotku z její show v týdnu módním v New Yorku. And now, although it's trendy now, but she was one of the first designers to pioneer the sustainable line of outfits. A ona byla jednou z prvních návrhářů, který prosazovala vlastně materiály z obnovitelných zdrojů. Dneska už je to více populární. And she witnesses not just casually to her friends, but she actually conducts Bible studies in her fashion designer small group. A tak ona svědčí svým přátelům nejenom tak mimochodem, ale mají i biblické studijní skupinky. And the other day I went on, I said, maybe I should support my dear friend by maybe purchasing something from her store. Tak jsem si nedávno říkal, možná bych měl podpořit svoji kamarádku tím, že si koupím něco z jejího obchodu. And I went online and the cheapest thing that she had was $5,000. A tak jsem šel online a nejlevnější kousek, který tam měli, stál $5,000. So I was like, definitely not for pastors. Takže to asi není pro pastory. I'll support praying for her. Podpořím jí modlitbou. This other center of influence that we have outside of still in the city of New York, but in the borough of Queens. We have in Queens, New York. A tady ta další skupinka je také jedno centrum vlivu, je to v části Queens. And briefly I'll tell you, this neighborhood used to be different many years ago, but it changed because of immigration. A tahle ta městská část byla dříve úplně jiná, ale hodně se změnila kvůli imigraci. So no one in the church looked like the people in the community. A tak nikdo v tom kostele nevypadá jako ti lidé v té komunitě. So they got together and said, we have to do something to impact and to bless our community. A tak se sešli a říkali si, musíme udělat něco, jak bychom mohli požehnat a pomoct té komunitě. So a few business people got together and they started renting the place that you see behind there. A tak se pár lidí, nějakých businessmenů sešlo a zařídili to místo, které je za nimi. And we conducted a survey in the community to see what is it that they needed. A v té komunitě jsme udělali anketu, co potřebují. And the first thing that they needed the most was aftercare for the kids, after school. A nejčastější odpověď byla, že potřebujeme péči o děti po škole. Because they were immigrants, they had 2 jobs, so they had to work morning and afternoon. The kids would come back from school, they had nowhere to go, be home alone. Často tam byli imigranti, kteří měli třeba 2 práce, takže
ani po škole ty děti neměly kam jít, byly by doma sami. So we set up this tutoring after school program where kids would come to be tutored. A tak jsme tady zavedli doučování pro ty děti, kam mohli přijít po škole a mohli se doučit. And that's how we reached out to the kids in the community and to the families in the community. A takhle jsme mohli se spojit právě s těmi dětmi a s těmi rodinami v téhle komunitě. The people in community loved it so much that they started to volunteer themselves. A lidé v té komunitě to milovali natolik, že se sami začali zapojovat. And you can see here one of them. You have the smiley faces because it's sensitive, so we don't like to show the pictures. Ty smajlíky jsou tam, aby ty lidi nebyli vidět. These are okay. Those are pastors. It's fine. Ale ti dva, kteří jsou vidět, tak to jsou pastoři. But you see this young lady who wears a hijab. You can see after the smiley face, she has a hijab. Tato mladá žena, můžete vidět, že má na sobě hijab. She's a community member. Je součástí té komunity. But she's one of the pillars of our center of influence. A je to jedním z těch nosných sloupů toho našeho centra. She believes so much in what we do and she was received so well that she said, I will volunteer freely my time to come and teach here and to take care of the kids. Natolik věří v to, co děláme, že řekla, já půjdu a budu tady dobrovolně sloužit pro ty děti. And she's the best marketing that we have. A je nejlepší marketing, který máme. Because she goes around in the neighborhood. Protože chodí po tom sousedství. And she recruits kids with their parents. A nabírá děti od těch rodičů. And she tells them, don't worry, I'm there. I teach them, I take care of them, I volunteer. And the Adventists are doing an amazing job. A říká, nebojte se, já tam jsem, já ty děti učím a ty adventisti dělají fakt dobrou práci. And last time when I was there visiting with them, she confided to some of us that she had accepted Jesus. A když jsem tam naposledy byl na návštěvě, tak některým z nás se svěřila, že přijala Ježíše. And just said, the way how you love me and my community, it's what impressed me. A říkala, to, jakým způsobem milujete mě a moji komunitu, to mě oslovilo. But she said, please don't say anything because my husband doesn't know and if he knows, I'm in trouble. Říkala, neříkejte nic mému muži, kdyby se to dozvěděl, mám problémy. And this is a way that we are blessing, this center of influence is blessing that community, that neighborhood. A tak tohle je způsob, jakým to centrum vlivu může být požehnáním v tom místě. The truth of the matter is that the world today is becoming more and more urban. A pravda je, že ten dnešní svět je více a více sekulární a více městský. So urbanism and secularism, they walk hand in hand. A tak urbanismus, sekularismus jdou ruku v ruce. Even in closed countries, you go to the cities and that's where you see people that are becoming more secular, even out of that religion. Say for instance, you see post-Buddhist seculars, post-Hindu seculars. I v zemích, kde byste to nečekali, tak když jdete do měst, tak jsou mnohem více sekulární. Ať už jsou to buddhistická, nebo křesťanská, nebo jakákoliv In města. 2020, more than half of the world's population lived in urban centers. V roce 2020 žilo ve městech více než polovina populace světové. Today that's at 57 and by 2050 it'll be almost 2/3 of the world's population. Teď je to asi 57% a do roku 2050 by to mělo být 2/3. 68%, that's 6.7 billion people who live in urban centers. 6,7 miliardy lidí. And we have the resurgence of this huge urban centers. We have in the world 624 cities with more than 1 million inhabitants. A tak na světě máme veliký boom těch center městských, těch měst, který mají přes 1 milion populaci. So you see Prague is one of them. Praha je jedno z nich. And we have the mega cities. Potom jsou megaměsta, cities that have more than 10 million inhabitants. Která mají více než 10 milionů obyvatel. And we have over 46 of those in the world. A těch už je 46 na světě. This number changes all the time because cities grow. Every year they grow. So tyhle čísla se pořád mění, protože města rostou. For instance, up until last year Tokyo was the largest city, but this year Jakarta is the largest city in the world. 41.9 million people. Ještě loni bylo největší město na světě Tokio, a letos už je to Jakarta. 41 milionů lidí. So we see the trend and the growth before our eyes. Tak můžeme ten trend vidět na vlastní oči. Jesus loved people in the cities. Ježíš miloval lidi ve městech. The Bible tells us that he went from town to town, from city to city, and he taught the synagogues, he preached the gospel of the kingdom, he healed sicknesses. Můžeme číst, že Ježíš šel od vesnice k vesnici, od městu k městu a tam učil, uzdravoval, navštěvoval synagogy. So you see a lot of our ministries as Seventh-day Adventists, our strategy, right? Preaching of the gospel, teaching and healing. Hospitals, schools,
to můžeme vidět i tu strategii naší misie. Uzdravování, kázání a učení. Školy, nemocnice. Yeah. Churches, schools, education, and hospitals is what Sbory, we do, nemocnice, right? školy. But the Bible says here in Matthew 9, but when he saw the multitudes, he was moved with compassion for them, because they were weary and scattered like sheep having no shepherd. U Matouše můžeme číst, že když viděl ty davy, tak byl pohnut tak byl soucitem pro ně, protože viděl, že jsou unavení a že nemají pastýře. So he said, the harvest is plentiful, but the laborers are few. Therefore pray the Lord of the harvest to send out laborers into his harvest. A tak řekl, žeň je veliká, ale dělníků je málo. A proto se modlete Bohu, aby poslal své pracovníky na tu žeň. We use this verse when we want to motivate the church for evangelistic series, right? Používáme tenhle verš, když se snažíme motivovat lidi, aby šli evangelizovat. But the context is this: the city. Jesus saw the people in the city; they were lost, just like the people in the cities today, and he felt compassion for them. A ten kontext je vlastně ve městě, že Ježíš viděl lidi ve městě a měl s nimi soucit. And he said, we need workers to harvest the field. A říká, potřebujeme pracovníky, aby pracovali na té And of ženi. course, Ellen White was the greatest proponent of this work that should be done in the cities. A samozřejmě Ellen Whiteová byla jedním z těch největších byla proto, aby se dělala tam služba ve městech. She actually wrote about going into the cities 3 times more than she talks about the balance of our institution being outside of the cities. A psala 3krát více o tom, abychom šli a sloužili ve městech, než o vyváženosti v církvi. So as Adventists, we have that dichotomy. What do we do? Do we go in the city? Do we leave the city? Because Ellen White says, leave the cities. A ona také psala, že máme odejít z měst a my si občas říkáme, co máme dělat. Ona psala, ať jdeme kázat do měst, ale ať nich odejdeme. But I tell you, if you study her writings, you'll find that she writes 3 times more about going into the city. Ale když čteme její spisy, tak 3krát více píše o tom, že máme jít kázat do měst. She talks about a balance that we should have. A mluví o tom, že to máme o té vyváženosti. So institutions outside of the city, some individuals, she even says you should be outside of the city, little kids. But as soon as the kids are big, you go back to the city to work to reach out to the people in the city. Že někteří by měli být mimo města, pro děti je lepší vyrůstat mimo město, ale jakmile děti vyrostou, běžte sloužit do měst. That is why since the 90s you see that the Adventist church is really emphasizing mission to the cities and going back and preaching, working to reach out to the people in the cities. A proto už od 90. let můžeme vidět, že adventistická církev se zaměřuje více a více na města. So here she says, enter the large cities and create an interest among the high and the low. A tak tady můžeme číst, vejděte, vstupte do těch velkých měst a vytvořte tam zájem pro jak ty vysoko postavené, tak pro ty nejnižší. Make it your work to preach the gospel to the poor, but do not stop there. Ať je vaše práce kázat evangelium jak těm chudým, ale ani u nich nezůstávejte. Seek to reach the higher classes also. Také se snažte oslovit ty vyšší třídy. Study your location. Studujte to místo with a view of letting your light shine forth to others. S tím, abyste nechali své světlo zářit pro ostatní. This work should have been done long since. Tato práce už měla být dělána po dlouhou dobu. This is just one quote. There are plenty, but I'm only showing this one quote to you. Tohle je jenom jeden citát z mnoha, ale klidně vám potom najdu další, jestli budete mít zájem. We have resources and books in the Center for Urban Mission that we can share, and you can find out for yourself some of those other quotes. Máme v našem centru, když tak zdroje, kdo by měl zájem, a můžete nalézt ty další citáty. So how is it that we reach out to the people in the cities, in large cities, Prague, or even bigger cities than Prague? Takže jak to vlastně funguje, to oslovování lidí ve velkých městech? Jako je Sociologists have found out that people in the cities have some common needs, common necessities across the board. Sociologové objevili, že lidé ve městech mají nějaké společné potřeby. And one of them, sociologist, is this guy, Ray Oldenburg. Tohle je jeden z těch sociologů, Ray Oldenburg. And he talks about the third places. A ten mluví o třetích místech.
And he talks about the need that people in cities today, in urban centers today, have for third places. A mluví o tom, jak lidé ve městech, těch hustě obydlených místech mají potřebu třetího místa. What are third places, you might ask? Co to jsou ty třetí místa? They're nothing more than informal public gathering places. Není to nic víc než neformální veřejné místo k setkávání. And the term third place comes from understanding that the home is the first place, the work is the second place, and the third place is the one that you choose to relax, unwind and connect. A ten pojem třetí místo pochází z toho pochopení, že první místo je náš domov, naše práce je druhé místo a to třetí místo je to, které si sami zvolíte, kam jdete odpočívat, uvolnit se. The first place and the second place, they're a bit stringent, a little fixed. To první místo a to druhé jsou takové pevné, omezené. So say for instance the home, the first place. Takže za prvé ten domov. The home is a very predictable environment. Váš domov je předvídatelné prostředí. It's also a sanctuary because it's our private lives happen there. Je to také vaše útočiště, kde je váš osobní život. It is very territorial because you have a division of hierarchy and also when you receive other people of hosts and guests. Je tam teritoriální, když tam někoho pozvete, tak je tam ta hierarchie mezi hostem a tím návštěvníkem a tím hostujícím. But at home, your family, you play a role. You're either the son or the daughter, the father or the mother, the brother or the sister. There's a role, or the grandson or the granddaughter. Taky tam máte každý svoji roli, otec, matka, dcera, bratr, podle toho, kolik vás tam je. So it's structured. Je to strukturované. And then you go to the second place, which is for most of us, our workplace, or if you're a full-time student, your school. Potom jdeme do toho druhého místa, to je pro většinu z nás pracoviště, pro některé studující ještě škola. When you think of the second place, we realize that it's very reductive. It reduces you to your productive role. You're there to produce, to achieve. To druhé místo vás hodně oseká, vlastně se kouká jenom na tu vaší produktivní část. It is also very competitive because you are there competing with other people to doing a better job. And je to hodně soutěživé, jste tam mezi ostatními lidmi a snažíte se každý udělat co nejlepší práci. And possibly get a promotion and a better position. A abyste ideálně mohli být třeba povýšeni. It is also necessary because that's where you get your sustenance for yourself, your family, your household. Také je potřebujete ho, protože to je to, co vás živí, to, co vám poskytuje život vám a vaší rodině. And it's also very structured because everything is timed, right? You have to be there at a time, you work up at a certain time, you take lunch for a certain time, you go back home after a certain time. Také je velice organizované. Musíte tam být po určitý čas, od 9 do 5, potom jdete zase domů. Je to organizované. So you see, life is kind of cut out. First place and second place, they're stringent, they're structured. Takže máte ten život velice naplánovaný. Je to strukturované, tady, potom tam. And that's why people in cities, urbanites, they have the need and they create this third place. A proto lidé ve městech cítí potřebu a hledají ta třetí místa. The third place is neutral. To třetí místo je neutrální. It's also a leveler, so you go into the third place, there is no boss or supervisor, you're kind of equal in that space. V tom třetím místě není nikdo šéfem, není tam nikdo podřízený tomu druhému, takže je takové zrovnoprávňující. It's also very accessible. It's open to all people. Je přístupné, je to otevřené všem. It's upbeat, meaning that you go there not necessarily to complain about problems, but to kind of forget about the problems of life and to get a motivation. Měla by tam být také dobrá atmosféra, nejdete tam nutně, abyste si stěžovali na své problémy, spíše abyste na ně přestali myslet a mohli se bavit s těmi lidmi. It's informal and conversational, meaning that you are there to chat, to talk, or just to be silent if you don't feel like it. Je neformální, jste tam, abyste si povídali s lidmi o čemkoliv, anebo klidně byli potichu. It's accessible and accommodating. Je přístupné a poskytne vám tam zázemí. Meaning that most of the time during the day you can go there and it'll be open and it'll be available for you to get in. Je to místo, kam můžete zajít jakoukoliv dobu v dne a pravděpodobně bude otevřené. And it also is low profile, meaning that you can go in there as you are. A také
to místo je takové, že tam nemusíte nasadit žádnou velkou masku, můžete tam jít jako ten, kdo jste. And it's also cozy. It gives this feeling of being at home. A taky je pohodlné, dá vám to pocit, že jste doma. So, third places today, you find them everywhere in the city. Ta třetí místa, ta najdete všude v tom městě. It can be a cafe, a restaurant, a bar, a coffee shop. Kavárna, restaurace, čajovna. So those are places that people in cities need. To jsou místa, která ti lidé ve městě potřebují. And that's why in cities, everywhere you go, you find them at every block. A proto, když jdete po městě, tak je vidíte úplně všude, v každé ulici. But this is nothing new because as Adventists, we've been told about this years ago. Ale tohle není nic nového, adventisté už o tom slyšeli před lety. Ellen White says, I o tom mluvili. as she's talking to Adventists in reaching out to people in cities. A Ellen Whiteová říkala, když mluvila k lidem ve městech, And she says this, we must do more than we have done to reach the people of our cities. musíme udělat více, než co jsme doteď dělali k tomu, aby jsme oslovili lidi ve městech. We are not to erect large buildings in the cities, Neměli bychom stavět veliké budovy ve městech, but over and over again, ale znovu a znovu the light has been given me mi bylo dáno světlo, that we should establish in all our cities že bychom ve všech městech měli zakládat small plants which shall be centers of influence. malá místa, která budou centry vlivu. What's really striking to me is that she says, God has been giving me this vision time over and over again. A co mě zaujalo je, že říká, Bůh mi toto zjevil znovu a znovu. So it's like God is saying, tell these Adventists, Tak I'll repeat the vision, tell them this is how Bůh jí you're říká, supposed to be řekni to doing it. adventistům, dám ti tu vizi znova. So not large buildings, some of them will exist, like institutional buildings, but tak- intentionally not large buildings. A tak říká, ne veliké budovy, některé tam asi budou, nějaké ty organizační pro instituce, But small plants that will be centers of influence. ale malá místa, malé zárodky, která budou potom středy toho vlivu. So take for instance SafePoint. Tak si vemte třeba SafePoint. In this neighborhood, V tomhle sousedství they have the opportunity to establish themselves here to exert their influence around this neighborhood. máme příležitost se tady ustálit a potom mít vliv na to naše okolí. So if we're to follow this vision, each neighborhood should have a SafePoint. A tak kdybychom následovali tuhletu vizi od Ellen Whiteové, tak by každé to sousedství, každá část měla mít nějaký And takový not SafePoint. one huge SafePoint and invite everybody from the city to come there. A ne jeden obrovský SafePoint, kam pozveme úplně všechny z celého města, But small SafePoints, ale malé SafePointy. many of them, Mnoho jich spread out. rozložené po celém městě. And of course, they will look different from one of the other because they will adapt to the community where they are. A každý bude vypadat jinak, protože se přizpůsobí té komunitě, ve které je. But they will exert their influence. A potom budou moct působit v těch místech. And that's one of the ways that we can think and imagine and pray that God will help us to reach out to neighborhoods, cities, and all the people that live A to je there. jeden z těch způsobů, jakými si můžeme představit, které existují a za který se můžeme také modlit, abychom mohli působit v těch městech. Centers of influence, they don't need to be, all of them, they don't need to be buildings that are heavy or very expensive to maintain. A nemusí to být všechno jenom budovy, které jsou drahé a složité na údržbu. Our churches that we already have the building, they should be centers of influence. Máme sbory, které už vlastníme, to můžou být také ty středy vlivu. So thinking of ways how we can open up to the community. Tak musíme přemýšlet nad způsoby, jak se otevřít té komunitě. Back in the day, the church used to be the center of influence. Dříve kostely bývaly právě středy té komunity. We've gone around to some of the beautiful churches in Prague. Byli jsme také navštívit nějaké krásné kostely v Praze. But remember, when people wanted to go and see the most beautiful art, where would they go? Tak pamatujte, když lidé chtěli vidět ty nejkrásnější umělecká díla, tam šli. When they wanted to listen to the best music, where would they go?
když chtěli slyšet tu nejkrásnější hudbu, kam šli? The best choirs, where would they go? Ty nejlepší Church. chory, kam šli? Do kostela. When you wanted to gossip about people, where would you go? To the Když church. jste si chtěli drbat, kam jste šli? Do kostela. We still do that. To pořád děláme. But you see, the church had that role of being the third place of the community. It's not the home, it's not the work, but it's the place where you build community, Ten where you have kostel, network. ty kostely měly vždycky tuhle roli, že to bylo to třetí místo v komunitě. Nebyl to váš domov, práce. We've lost that a little bit. A to jsme trochu ztratili. But there's still hope. Ale pořád naděje. We already have our beautiful buildings that God has blessed us with in some of the prestigious locations in the cities. Už máme spoustu těch budov, se kterými nás Bůh požehnal, často na velice prestižních místech ve městě. So we should consider how can this building be a blessing to the community? A tak bychom měli zvážit, jak může tato budova být požehnáním pro tu komunitu. How can we open up the doors and bless the community? Jak můžeme otevřít dveře a být požehnáním? And of course there are other ways that you can influence, you can exert your influence. Online is one of them. I další způsoby, jak použít ten svůj vliv. And here what Pavel has shared with us on how this was started, SafePoint, and also is one of the tenets that they use here, the online presence, the digital, the hybrid, right? The online, from online to community. A Pavel s námi sdílel také začátky této komunity, která je dodnes jedním z jejich klíčových prvků, jak to začínalo online a bylo to vlastně z online potom do toho osobního setkávání. The truth is that we all have centers of influence in our pockets. A pravda je, že každý z nás máme zařízení pro vliv v kapse. So it's time we consider using them to exert our influence and influence our communities. A tak je čas, abychom je začali používat také k tomu pozitivnímu vlivu v komunitě. And there are also the other centers of influence. So the ones that you can start from scratch, the ones that you can transform, the building that you already have, and the third ones that you don't need the structure, you don't need a program, you only need the people. A tak některá místa můžeme začít úplně nová místa, někde můžeme přetransformovat ty budovy, které už máme, ale někdy také nepotřebujeme vůbec žádné místo, stačí mít lidi. So you can use a park, you can use a public space, you don't need to rent it, but as long as you have people that will run the ministry, then you have to invest in the people. Můžete použít park nebo nějaké další veřejná místa, ale pokud máte ty lidi, kteří budou ochotní tu službu provádět, tak můžete sloužit. So in the centers of influence, this is our discipleship pathway. A tak z toho centra pro ten vliv, tohle je ta cesta, kterou my vidíme. We use the third place, the center of influence, to mingle with people. Použít to třetí místo, abychom byli mezi lidmi. To be genuine like Jesus was. Abychom byli takové opravdoví, autentičtí jako Ježíš. Not to look at them as projects, but to look at them as who they are, people. Ne, abychom se na ně koukali jako na projekty, ale na to, kdo jsou, lidi. To show sympathy to them. Abychom jim projevili sympatii. To minister to their needs. Abychom sloužili jejich potřebám. To win confidence. Abychom získali jejich důvěru. And then to invite them to follow us because we follow Christ. Abychom je mohli pozvat jako k tomu, aby následovali nás, jako my následujeme Krista. But you see, sometimes we're tempted to do maybe 3 of these 5 steps. Někdy děláme asi 3 z těch 5 kroků. So sometimes we mingle, we show sympathy, we minister to the needs, but we fail taking it further, which is to win confidence and more importantly to ask them, to invite them to follow us. Někdy jdeme mezi lidi, projevíme jim soucit, sloužíme jim, ale už se nám nepodaří posunout o krok dál a pozvat je třeba, aby nás následovali. So Christ's method is all of those steps, not just the ones that we feel a ta comfortable Kristova with. metoda jsou všechny tyto kroky, nejenom některé z nich. You see it in the Bible, a few examples. You see, for instance, when například Lukáš 19. kapitola. Zacchaeus in the Bible, he was trying to see Jesus, but he was short, lived in a city, crowded, people wouldn't let him see or hear Jesus. Kdy Zacchaeus chtěl vidět Ježíše, ale byl malý, tak vylezl na strom, aby viděl Ježíše. So he climbs onto this tree to be able to see and hear Jesus. A tak vyšplhal na ten strom, aby viděl Ježíše. So metaphorically speaking, the tree is like the center of influence. When the crowds don't let you hear and see Jesus, the center of influence provides that platform for you to see and see. A metaforicky ten strom je jako takové centrum vlivu, kde my můžeme poskytnout lidem platformu, ze které můžou spatřit Ježíše.
Jesus did this throughout his ministry. One of the many examples is when he met the woman at the well. Ježíš toto činil během své služby. Jeden z příkladů je, když potkal ženu u studny. And the well was there. It's a common place. It's a public place. A ta studna bylo místo veřejné, kde se mohli lidi setkat. Jesus could have sent one of his disciples to fetch water. Ježíš mohl poslat jednoho ze svých učedníků, aby mu přinesli vodu. He could have moved on with them to go to the village and fetch water, but he went to the public place where people went. Mohl jít s nimi do další vesnice, ale místo toho šel na to veřejné místo, kam chodili lidi. And he mingled with them. He mingled with the woman. He asked interesting questions. A byl mezi lidmi, byl tam s tou ženou a ptal se jí kladl jí zajímavé otázky. And he did what psychologists say is the best thing to win over someone. You ask for a favor. A tak udělal to, co říkají psychologové, že je nejlepší způsob, jak si někoho získat, požádal jí o pomoc. And the same thing with Paul. I'll skip because my time is over. A stejně tak Pavel, ale přeskočíme, nemáme čas. But centers of influence, a few examples of, for instance, here in Portugal, where this clinic functions as a center of influence. A tak další příklad je, kde v Portugalsku jedna klinika funguje jako centrum vlivu. Utilizing health as the way of mingling and meeting the needs of the people. Kde zdraví, nebo vlastně starost o zdraví slouží jako ten důvod, kde se lidé setkávají. This butterfly park in Siem Reap in Cambodia, where people go to see butterflies and they're introduced to creationism. Tady je místo, kam lidé cestují, aby viděli zajímavé motýly v Kambodži, a to taky může fungovat jako centrum vlivu. Think Green, which is a garbage recycling center in Cairo, Egypt. Recyklační centrum Mysli zeleně v Káhiře v Egyptě. And they've grown to reaching out and serving, ministering to over 600 people there in Cairo. A oni se rozrostli, takže slouží všem 600 people from the community. 600 lidí má to společenství právě v Káhiře. Another initiatives like the Zero Church in Madrid, the planter is here, Jonathan, or SafePointu here in Prague. Nebo sbor Zero Church v Madridu ve Španělsku, který založil Jonathan, nebo SafePointu. Meeting the needs of the spiritual needs of the community. Kde naplňujeme tady ty duchovní potřeby té komunity. And more examples from around the world. A další příklady kolem celého světa. Tokyo, New York, Oslo, and so forth. The center of all of this is Jeremiah 29, seeking the shalom of the city. Středem toho všeho je Jeremiáš 29. kapitola, hledání. And if you need more info, you can scan that or go to urbancenters.org and drop us a line. Další informace, tak můžete jít tady na tu adresu urbancenters.org a nebo QR kód, který tam už není. Díky.